U něho na chalupě nebyla, to se teda přiznám, že i když on mě několikrát zval, protože jsme se xkrát setkávali během mé i jeho činnosti, co se týče lásky k lidovému umění. A vzpomínám si na spoustu takových nádherných, jak Anička tady říkala, přehlídek dětských souborů, protože jsem 25 roku vedla dětský soubor Hradišťánek a on byl opravdu velkou oporou pro děcka a vždycky tu seděl v porotě za muziku, ale on nejenže mluvil k těm muzikantům, ale mluvil k celému jako tomu scénickému zpracování, protože jako jeden z mála lidí a folkloristů viděl to lidové umění v jeho velké celistvosti. A vždycky říkal jednu věc, kterou ctím dodnes, že vlastně ten folklor jako takový nejsou jenom kroje, nejsou jenom kroky a cifry jednotlivých tanců, ale že to je lidové umění v té velké studnici, té klenotnice, z které můžeme čerpat. Takže je to takové memento, kterým se do dneška pořád řídím. A vzpomínám si na jednu nádhernou pochvalu, protože jsme tenkrát dělali s Hradišťánkem číslo takový choreografii. Už je čas na ten klas, kde jsme se děti doprovázeli svým vlastním hlasem a klepáním kosy a na dřívka a tak dál a kameny. A on tenkrát, si na to dodneška vzpomínám, že mě to úplně zahřálo u srdce, protože říkal, že i když jsme nepoužili jediný hudební nástroj, tak to byla nejkrásnější hudba, kterou za ten celý svůj rok slyšel. Takže mu za to děkuji. Slavili jsme s Jarobírem mnoho krásných večerů. Byl velkým znalcem vína, znalcem písniček, no a pěkného posezení. Mimochodem byl také motrem našich vnoučat a my jsme dělali takový křest, takový folklorní křest, vždycky ve sklepě těm našim vnoučatům, takže i tohoto on se zúčastnil, za to jsme byli vděční, protože ta jeho přítomnost tak si obohacovala celé to dění tam. Ta jeho přítomnost byla velice taková příjemná. Děkujeme. Já když se dívám kolem, je nás tady určitě víc, kteří bychom přijali. Věří to vůbec. Tak za sebe můžu říct, že to byl člověk, který můžu. A víš. Obohatil. Když ho Jura dovezl do Ždánic, poprvé jste se znali tak jako na dálku, ale když tam přišel a byli jsme v parku, kde zpívali ptáci, on říkal, tady budeme natáčet, tady uděláme písničky trávy. V podstatě on se zasloužil o to, že se tam rozhýbala tady to folklorní dění a díky němu jsme taky natočili nějaký nahrávky zvolné a tak dále. To je všecko zásluha. Naštěvovali jsme se v Brně, dělali jsme gastronomický večír, kdy on upekl. Lososa, dojděte na Lososa. Tam se sešla opravdu národopisná společnost. Tam byli bratři Holí. Pošítíři. Taky se muzicíroval. Vzpomínal a vykládal. No. A tak cesty taky do Ždánic k nám. Když
přijala tady o nás, tak to bylo úžasné. No, naše děcka Tereza ho měla ráda, akorát neměla ráda to, že ju chtěl vyučovat na cíl. Pak mě jednou řekla, teďko víš, já to stejně dělám jenom kvůli tobě a panu Nečase. A skončila. Nicméně ten cymbálek, co měl Jaromír doma, tak jim 50 nám ho věnoval ve sklepě, kde on měl k dispozici. A pak říkal, víš co, nechal ten to k sobě. A nakonec napsal i takové dobrozdání, který mě věnuje ten cymbál s tím dodatkem, že na to budu muset hrát. To už se nestalo, ani se to nepodařilo už nějakým způsobem. No já i tady v těch Řesovicích a ta vzpomínka na toho učištníka, to jsem byl u toho, když on chodil po zahradě, tam chmástl, trval to tam a já říkám, ty to ani neumíješ, a on říkal, to bys jsme to dali pod půlku, tam to odplátil. Úžasný vzpomínky. A jako z té generace vlastně on byl ročník, můj otec byl taky jeho ročník. Takže ty lidi, já jsem říkal, ty jsi můj druhý otec, otec už byl dávno mrtvý. A jednu dobu tak jsme seděli a já říkám, nechceš mě adoptovat, ale já nechci žádný majetky, nic, jenom že by formálně. Můžeme o tím uvažovat. Takže nádherný spomínky. Krásný člověk. Tak já myslím, že už